Kapřice má milovaná, kde máš ségru? Ale ta přijde až zítra. Maminko, má vážnou známost. Zaplať pánu, můžeme se nechat. Pozor, profesora biologie. Profesora biologie? Profesora biologie. Maminko, ty nám jenom hoříš. Vážně, já jsem úplně ulítaná. Já provál, to dej mi to! Ty se vůbec nezmění, ty mě vždycky dostaneš, to jsou Vánoce tohleto teda. Cituji, mě se
prosím vás. Já jsem přesvědčen, že kdyby mi chrstli vařití jeli do ksichtu, tak se ho nebude co? Bude se smát. A přitom je to tak jednoduché. Mělo tam být lehké, něžné, tře. A co jsme slyšeli? Místo toho? Je to tak jednoduché. Já prostě nemám sluch. Ty že nemáš sluch? Má dcera. Krev mé krve? Co si přeješ, Žorčička? Tak mě někam přijet tě zpátky. Děkuji. A zkazuje, že by Alice na dobrý hlas nemohla být klid.